Multifunkční kulturní prostor magazín v Terezíně hostí novou výstavu. V jejím rámci si na své tentokrát přijdou nejen milovníci umění, ale i literáti. Expozice, která v magazínu visí od 4. listopadu, totiž představuje rok od roku populárnější kulturní časopis Haluze. Z bezprostřední blízkosti se návštěvníci mohou seznámit především s jeho vizuální stránkou a výtvarnými přílohami. Časopis vznikl v roce 2007 v Ústí nad Labem. A s Terezíněm přímo konkrétně spojený není, ale nicméně jsme vyslyšeli open call tady magazínu Terezín a rozhodli jsme se prezentovat v zdejších prostorech. A výstava se zaměřuje vlastně na to vizuální, co v časopise je, to znamená grafiku obále, grafiku všeobecně koncepci, ilustrace, výtvarné přílohy a komiksy, které v něm vycházejí. Časopis Haluze je čtvrtletník a koupit si ho můžete například v Ústí nad Labem na katedře bohemistiky Univerzity Jana Evangelisty Purkyně. Nově bude každé číslo k dostání i v magazínu Terezín.